stalo? Pojďme ho zabanovat, jen tak pro prdel. Jen tak pro prdel, pojďme zabanovat. Co to bylo za čítek? Potřebujeme to vysvětlit. Toto je kouzelný trident. Děkuju za pochopení. Takže ty čítuješ. No já enchantuju, je to podobný. Používá zakázanou magii. Já ti dám zakázanou magii, to je trident. Ale máme problém. Pane souče, já bych ho upálil na hranici. To postavíš. Upálit dešky, dobrý nápad. Kamu rejt, cože? Ahoj Pinky.